minulém díle. Pojď, ale to zvládneš, ještě to zvládnem. Tak, pohled této nakažené jiný než pohled ostatních postižených. Tím společníkům z něj běhám ráz po zádech. Boom. Šestka bojová, tohle 300 se hlavně. Kromě toho, že jsme našli krásného bílého medvěda, téměř alfu, ve vězení, tak jsme samozřejmě absolvovali zatím asi náš největší boss fight, nebo velice pikantní boss fight s tou prokletou bestí, co se cukala jak vyřešeno, zkompletováno. Já vyfluslej, samozřejmě téměř bez zásob, co téměř bez zásob, absolutně bez zásob. Jídlo jen tak jako na jednu noc, takže jsem se rychle vrátil do města, vybrat si ty questy, které tam máme, respektive ten jeden, ten boss fight. 350 korun, takže něco jsem tam pobral, vyléčil, nějaký lektvary navařil, po cestě jsem zase narazil na tu hordu člověče, co oni tam dělají, ta horda, to by mě jako docela zajímalo. Nic. Vyrazil do města, opravil, pak ještě do toho druhého ke kovářovi, abych to měl všechno pintlich a chci se vrátit samozřejmě dneska, jak žijeme do toho prokletého města, jak jsem slíbil v minulý epizodě. Takže jsem to tam samozřejmě štrádoval, cestou jsem si nabral logicky questy, jeden jsem si hned splnil, takový klasický boss fight, celkem rychlá rozcvička, nicméně při tom spánku mě napadli komáři, takže jsem si dal hned takový dvoj boss fight, ale už se nacházíme v lesíku a za lesíkem už je prokletá vesnice, navařil vlčí klobásky. Problém trošku s tím přetížením, asi budu muset dalšího člena nebo poníka přivolat do naší party, si chci jakhle syslit. Nicméně zatím postupujeme a půjdeme se dneska podívat, co nás tam čeká. Já si myslím, že to bude voala pikantní. Takže my se nacházíme, my se nacházíme tady v centru, kde jsem přespal, nedaleko toho prokletého místa. Zkusíme to tam jít dneska vyčistit, uvidíme, jak nám to půjde či nepůjde. Přece jenom očekávám, že to tam bude zase hustý, jako to bylo v té minulý prokleté vesnici. Ale zase bychom to mohli osvobodit, očistit a najít tam nějaký samozřejmě věci. Tady ty komáři, ty mě nějaký moc nebaví, tak tady to zkusím nějak obklikou vzít. Medvěd mi zatím tady veme nějaký papu. Pojď, běžíme, hlavně to utáboření, problém, ty zásoby a tak dále. Viděl jsem si nějaký ten questíček, tady jdou ty mrtvolí stále a pořád, nevím kam vůbec, jako se chystají, o co tady vymýšlej, ale ha, budu dělat, že nic, tady jsou prasata, nebo pak krokoprasata, nebo jak se tu jmenují, počkej, kudy jste zase tady prošli, to je špatně. No tam je karavana, už jsem se tam nějaká brutální armáda. Tak, cvičiště bratrstva mě nějak nezajímá, tamhle ty lebičníci ty bych sundal, nemám tolko času, takže vracet se tam nebudeme. Pozbereme jenom tady nějaký houby. Podíváme se, počkej, vesnice je tady, ale tady je nějaký zajímavý strom, jsem chtěl říct, a to je tuleská mítina. Počkej, tuleskou mítinu ještě zkontrolu, to ještě zvládnu. To je hrozně to ono, jaj, tady to padá pěkně. To jsou nějaký druidi. Druidi. Dobrý den, co máte? Co vás sem přivádí? Toto je posvátné místo. Och, zajímají vás naše válečné barvy? Nejste jako většina cizinců, lidé z jiných království obvykle považují naše zvyky za barbarské. My sami jsme barbaři, jsme elita. Mohl bych vám ukázat, jak připravíme pigmeny, pokud mi slíbíte, že se ničeho nedotknete. No tak. Výborně, začněme. Jediný problém je, že mi došly suroviny, takže zase nějaký. Pro nejběžnější bar musím vyrobit kostní uhlí z uhodli jste kosti. Stačí mi přinést pár zvířecích rostlin. Z 20 zdechliny? No to fakt nemám jako děvče. Bohužel, tak tento kšeft asi mi neukážeš. Jsem ještě učen, takže... Takže mě nezajímáš, mají tady poníka. OK, nás ale zajímá ta vesnice dneska. Tady bych to ještě samozřejmě taky mohl projít, ale jak říkám, já bych potřeboval nějaký ty kvestičky fialový tady. A myslím si, že jeden tu tam ty medvědi. S cibulkou. Tam jsem takhle celý obejít a já už jsem zase vyflusl jak lečo. Třetí měsíc, 15. den. Vy nechcete jít někam jinam hlídat a strážit? Zabijáci? Asi ne. 4 medvědi na úrovni 6, no, tak si dáme boj. Bych mohl zkusit jednoho ochočit, aby jsme ho měli na předhození lvům, když tak do nějaký bitvy. Přece mu provazu a všeho mám dost, jsou jenom 4 a jsou na 6. úrovni, to není zas tak špatný medvěd, ale jak už víme, medvědi celkem vydrží. Takže by to mohlo být docela ostrý. Nicméně já to udělám trošku
Z kružičko se stal. Jej, chudák. On dostal tu likaní tu? Jasně, já jsem si to vůbec nevšiml. Ale to se dá vylečit, nemyslím. On je nakažený totiž, já už to vidím, tak snad. Snad to. Snad nepadne za vlast, ty brďo. Říkám, já bych potřeboval, aby ty alfy šly do nich, tak. Tak začínám teda, jo, takže bum. Patnáct. Nebude moc asi efektivní. No alfy se bojím, ty bych jako nerad přišel, ty brďo. Taková alfica. Stojí peníze a blbě se hledá. Dobrý, další alfica. Ještě bychom mohli udělat toto. A to bude kombíčko jak blázen, ty. Kous. 37. Pauzica a ty sleduj. Verons. Zapíská. Jedna rána. Druhá. Třetí. Co kombo tohle, to je brutalita. A čtvrtáč od medvěda. Ten je úplně hotový, chudák. 45 stek, tak ještě bych mohl popojit a zkusit ho nahulit, ale to už bude těžko. A tak nahulíme tohohle. Jo, počkej, já mám vlastně ještě ty hořící, ale tak to je pecka, počkej. Tak dáme takhle. Počkej, kde je můj medvěd, to tady, abych ještě neutnul svýho, tyjo. Jau, asi v pohodě, ale jako jim dávají rány dobrý, medvěd to, ten to vydrží, ale oni teda dostávají kruto přísně. Musím nějak vyřešit tady to ručky. Bum. Střela. To byla pěkná. Ale to je všecko. To je po mně, no to je taky dobrý, tyjo. Myslím, že už bude jaký nakažený, to je úplně báječné. Mí tady roznese mor. Kružítko, to je v pytli s ním, fakt. Já budu se pak pojít, já mám ty lahvinky, ale... Tak, počkej, zase to už je nový kolo? Jo. No počkej, tak tohle bychom mohli zrušit nějak... Nějakým... Vše? Berserk. Přibírá slabší schválně, to je zabiják. To už mě jako zabil, už jsem umírající hned, jo? Byl fofr. Počkej, nemůžu tohle zajmout? Mohl jsem, ale teď asi ne už. Čekaj, ty umíráš, to není dobrý. To není dobrý. Bum. Ze 4 už je lepší. Zajmout asi nemůžeme. Tady hraje modrej. Sprinter od přírody, to ne, já potřebuji. Selík tady, ty koky. Není z tohohle zabíjen. Tak, ať je trošku klidu. Tak, bum. Tady toho bych rád taky specifikoval nějak. Pokud to jenom trošku půjde. No tohle to, tady ty dva. Teď zapískáme tady na toho. Dobrý. A tu střel ten šíp, ale to bych kam já bych. Jako tady ty dva, ale... Právě bych se mohl trefit, pojď. A to je můj, ne, jestli se nepletu. Nezáde.
Ty jsi vrah. Když tam to je skoro mrtvá, tak pojď sem, le. Ať se nedostaneš ještě do většího průsedu. Kořičko se nesá popadlo šílenství? To už má všechny aspekty, ty. Tak, počkej, začínáme mít. Já bych potřeboval zlikvidovat tohle. Boom. Výtečně. Tak, už je tam... Ještě dva. Kde pak? Já už vidím jenom jednoho. To je tenhle. Boom. Ten si myslím, že by nás taky neměl nějak ohrozit. Máme úplně jako moc, ale dobrý. Dobrý. Já nechci plýtvat, nechci. To nezabije na jednu ránu, doufám. Myslím, že tohle je v pohodě. Vlčiska. Pojď. Kous. 42. Vyšlo. Léčit se asi nemusíme, ne. No, umírající jasný, ale to zvládnu. Ještě druhou dal do tohohle, jo. Tak, teď ho pojďme vyřešit, teď je jednou proždy. No, ale ty bude těch ztrát a všeho. Opravit určitě. Vylepšit určitě, ale ty bude máme zase úrovně. Což je jako hodně pěkný. Ty si máš co kondičku? Může být, když je dvojitá. Hele, tady si můžu vybrat hradba. Vždy, když se tato jednotka zapojí do boje, získá vychýlení. Odveta, to má myslím selík, odva, zkusím tu hradbu. Defenzivní štít náš nový. Tak, pak tam byl ještě medvěd, tady medvěd. Medvěd náš klasický pohyb, může být. Rybář, ne, toho si můžu vyskylit. Ne, ten už to má, aha. Tak tenhle je náš nový přírůstek do rodiny, jasný. Pohyb, beru. Kritičák neberu, vemu si místo toho kondičku. Kritičák neberu, vemu si místo toho kondičku. Sílu. A pohyb. Přesně. Tak, kožich a nebo... Dáme kožich. A rybář, rybáři mi baví. Rybáři medvědí mi prostě baví. Ukořistit 200. Takže budu muset stejně něco sníst, ale ještě jsem chtěl, počkej, tady rozdělit kružítko, dát nějaký ten lék. No, to je dost. Léčit a medvěd jmenovat, ne, žádný poručík, nic ten nemá. Co ty potřebuješ? Tržná rána. Ošetřit. Asi si to nechám, spíš bych ti dal brašnu jako takovou. Tady si budu pokračovat brašnu jako takovou. Já bych tu měl přespat, že? Bych se cítil na ráno svěží, když jsem takhle vybojoval. Tady společníci, když budou u medvědu, tak budu mít full. Ty můžeš něco uvařit, prosím pěkně? Už nic, nemáš suroviny, nemáme vlčí maso. Dobrý, ale určitě budu teda tvořit brašnu. To je věc, kterou si vytvoříme určitě. Pochodeňskou nebo... Hej! Tady se dlouhé brašny. Vyrobit. Něco sníme, tím pádem asi v tomhletom směru to bude v pohodě, takže asi nebudeme moc si stěžovat. Budeme asi na tom dobře. Asi. Stokrát asi. Tak. 230 z 240? Máme to nějaké popletené. No a teď už vlastně jenom se najíst. Teď už se jenom najíst dobře. Klobásky, nějaký to masíko, rybičky, houbičky a zvěřina. Nebo zdechlina, chcete-li. To hodíme. I když zdechlinu chtěli ty druhý, vidíte, jako, že bych to zkusil pošetřit.
Už to radši teda spacifikoval, bych řekl, 79 žrádla, to je... To už nebudu mít ani na jednu noc. A tak odpočinem, sice jsme byli celkem dobře na tom, ale... Tady ten strom jsem si nepřečet, co dává. Plus jedna, takže jsem získal 3, jsem na full. Jsme vyléčený, ty byly opravený. A kružítko žoldákem jsem se stal proto, abych cestoval po světě a zabíl bandity, ne abych rozbíl kameny a celý den vařil, ale no tak, co je s touhle družinou? Batře jsme si jako kutil, schopnost, no to je všechno dobré. Kružítko, no to je dobře. Tak, takže tohle máme, můžeme si to uložit. To se nikdy nestratí. Tak, jsem vybaven a připraven 216-40. Teď se teda podíváme semhle do prokletý vesnice. Ano, tady to samozřejmě bude chtít vůli a tu hlučnost korigovat. Takže Selík je velmi hlučný, takže Selíka nevemu, vemu si. Máme to hluk kružítko. Kružítko má velice dobrý hluk, ten si toho si vemu, počkej, já všechny vyhodím. Ať mám představu a přehled. Tak já potřebuji ty nejméně hlučný. Což je desítka, tady koukám pětka. Všechny a šestka je taky asi dobrá, takže tady ty všechny beru. Takže jsem na 20, ale potřebuji ještě vůli dát dohromady 20 aspoň. Tak to bych navrhoval. Někoho, kdo má hluk a vůli. Vůle 14, hluk 10, to je asi dobrý. To už se blížím a ještě bych potřeboval jednoho. Hele, to je krásno. Jsem tichý. Mám dva defenzivní. Dva střelce. Tři střelce, jak je to úplně boží. Dobrý. Potvrzuji. Já teď se bojím. Tak co prozkoumáme, ty bude o kovárnu? Musel bych se podívat do. Pojď semhle. Hluk 37, pozor. Pozor. Toto brnění zrezivilo a odepíná zbraň. Vypáčit nebo nějak snadné, ale odhodlaný společník by to snad mohl zvládnout. Ty kokso, no tak jenička, že jo, zloděj, kdo jiný. Ano, pomalu a bez hlasu vytáhne zbraň z prorazivé ruka. Získali se důstojnický plum, ukáž. Olala. Olala. Za stovečku? Ha. Pane 37 ze 100, hele. Zatím ještě můžeme prohledávat. Dřevěné pravítko, no tady je věcí, tady je věcí. A to je jako Ty podívej, víno. Chlast, háčky. Už do prokletý vesnice jenom nechodí, tady je looting úplně geniální. Tak, 37 ze 100, hele. Kovárna. Prokletá vesnice. Obyvatelé. Tak kam bychom mohli sem? Už mám hluk 74. Už. Když se dveře zavřou, uslyší vaši společníci znepokojivý zvuk. Ty brděle, jsou tu hangský lektvar. Udělí 50% svého maximálního zdraví všem komárům v oblasti. Tři flakonky. To je jako všecko, jo? Při odchodu jsou vaši společníci zaskočení, když zjistí, že se dveře zasekly. Někdo dostatečně silný by je dokázal zvednout z pantů, jinak budete muset projít tou trhlinou ve zdi. Proskočte trhlinou. Vysadit. Vyberu společníka. Kutila, ten to vysadí. A je to v pytli. Kružitko vydá výkřik, který se rozhodne po celé vesnici, jakmile se dveře zřítí na obě nohy. Navzdory tomuto zranění jsme ale volní. No nic, no. Takže zase ten stejný způsob. Vydržte a najděte cestu ven. To znamená, jeden musí pozorovat, protože mu budou furt chodit. To znamená, medvěd nemůže pozorovat, no to je blbý. Pozorovat bude teda člověk, ale já musím nějak ucpat ty vchody, pokud možno. Šup, bílý medvěd, řízo. Pozorovat teda bude kružítko, když to takhle vymyslel blbě.
Au. Hledej východ, zabijáku. Jo, vajs. Už jsem taky infikovaný morem. No, není dobrý. On není dobrý. Druhý medvěd. Bum. Může se dívat nejenom jednou za kolo, že jo? Já jsem si to myslel. No, to zkouším, ještě bych tady poprosil. Jak nemůžu? Tak běh. Ha. Bum. Mrtvý. Děkuji. Rozhlídnout se. Děkuji. Tak, kde je teď na řadě? Tu oku rozhlídnout se. Já v nějakou moc těch budu, ale jsem na co si ještě tři než na tu vesnici. Tak si podchytíme tady ty. My nějaký sem přistáli a připluli. Tak, koukat. Mávat, koukat a mávat. A kam půjdem s tímhle? Semhle. Jaj. Nové kolo začíná. Ready, steady, go. To počkej. Boom. Zase vylečilo. Zabedněnec. Bum. Stek. Kuk, co ještě nějaký rychlý. Nelze, pokud jsem zapojen do boje. Rána infikovaná morem. Ideální stav. Rozlídni se. Vražmují znova. A ještě mu tady nadhodně co trošku, ať se má zvesela. Tak, stačí. Kolik jsme v půlce? Nejsme. Bum, střela. Pěkná. Rána infikovaná morem, no těch je jako dost, no. Rozlídnout. Zautočit. Tak, rozhlídnout. Hora. K tomu děl tento, to nemá smysl. Moje době aspoň neměli tak dlouhou tu chůzi, no bestie. Všechny čtyři mi infikují morem, to víš, jo. Tohle psycho, to už bylo psycho předtím. Na tož teď. Dělám jinou strategii, já tam musím poslat ty medvědy. Ty medvědi to totiž snesou. Já teda změním strategii. Dám se načtu si to znovu před tou vesnicí a udělám tam to trošku jinak, protože tohle je... Já se tam u toho nechci mordovat. Já tam dám trošku víc našich klasiků tady. Sice teda hluk bude velký, ale je tam velká vůle přežít, takže bych tam viděl asi na sestavu... Už teď jsme hluční a jsme čtyři. Není úplně mnoho. Já musím teda teď jít potom. Ty, jak já to sestavím? Tam zase potřebuješ mít nějaký držáky, aby tě tam vydrželi. Takže určitě tam nebudu brát vlky. Ale tak bych musel tam prostě toho medvěda na 600, to je hluk 10, vůle 10. Hluk 10, vůle 11, šermíře tam taky prostě vemu, musím. Jsem furt v tichosti, ale vůli ještě nemám. Pak teda půjde pán šelem, protože ten má hluk 5, že jo.
Hluk 3 neřád, ten vůbec není slyšet, hluk 6, furt jsme v tichosti. Vlastně takhle jsem si to tam myslím, ne, takhle jsem já tam měl ještě medvěda navíc. No a když bych teď tam dal medvěda navíc, tak už bych to teoreticky stihnul, ale medvěd navíc by mě znamenal 50 hlučino za 91 vůle, ale to mi nevadí. Takhle už by to podle mě mělo daleko líp fungovat. No a teda doufám, že tam aspoň najdem ty stejné věci, tady to třeba konkrétně. Tohle bylo třeba zajímavý. Důstojnický plům, no ten bych nerad jako tady nechal. Tak. Tady to máme stejný. Teď. Všichni jsme se dostali ven. Tak. Pak jsem šel do té kovárny, než jsme říkali. Tak to zkusíme tentokrát třeba tady. A už jsme na stovce, no to bylo taky trošku jasný. No nic, jdeme bojovat. A tentokrát si myslím, že by to mělo fungovat daleko líp. My se schováme do nějakého rožku. Asi do tohohle teda. To znamená, půjde medvěd nejdřív, aby nám tady poskyt nějaké krytí, aby se nám tenhle ten mrzák nerozběh. Tak, a myslím si, že teď to máme v kapsici. Už by to mělo být úplně jednoduchý. Koukat, rozlížet a hledat a zároveň se schovat někde. Já nechci úplně do toho jedu, ale zase proč ho nezřezat, že jo? Já ho asi nezřežu. Je to snad zbytečně nabih do jedu, akorát, no to nevadí. Tady to chce vždycky víc borců z větší vůlí, no. Nehledě na ten hluk, aspoň za mě. To když pak sem vem ještě takovou skupinu jako minulý souboj, to je horší než lepší, opravdu. Spíš horší. Tak, pauzica. Stejná situace. Rozlídnout. Počumě, to všechno jako co bylo, já se k němu dostanu, bohužel. Tak, stejný případ. Třeba jako spíš do rohu jedá tady, no. Můžu vlastně zapískat. Tak zapískáme. Máčné. To samý. Rozlídnout. Rozlídnout. A vyčekat. Tak, už jdu další. Krysa by mi nevadila. Tady ten si musí stoupnout do fronty. Krysa je v pohodě. Půjdem semhle. Rozhlídnout. Mohl na něj hodit tenhle bazmek, ale není to škoda a zbytečný je tý dávat kryse. Aua. Rozlídnout. Zautočit. No taky už mohu zabít, sám je zlob teda. A ty už se sem neschováš, tak pojď sem. Tak počkej, to vyřídíme. S medvědem. A zároveň začneme blokovat tuhle cestu. To je furt lepší bastardy. Tak, kdo hraje? Jo, medvěd. Počkej, medvěd už. Jo, to na medvěd. To na medvěd teď nemusí, teď by mi stačil neřád, kdyby zase se tady podíval. Tak. Vystřelil, dal třeba toto. Máme aspoň dvě hvězdičky, ještě po někom šoupne.
Já to úplně jako nechci, no, ale jsem pod... No, já jsem se ten jedl, jsem psychopat, tak když jsem si ho dal, tak půjdu sem. Dám mu co pro to. Tak. Dobrý. Opět cestu. Stačí útok na potarit, no nebudu, zkusím. No vidím. Rozdružený medvědek funguje hezky. Tak, měl bych tady toho zavřít tady. Aby nám neudělal žádné poškození. Ještě bude druhou, škoda. Tak. Au. Kouknout. Krásně úplně nám to dali, jakože úplně. Tak, teď byl trošku problém týhle stíl, ale by se nemusel dostat, ten musí mít fakt tu rychlost. Nakaženec. Vydrž, medvídku, vydrž. Vypojím pojdu všichni prostě, no. Počkej, kružítko. Je pochody společník v boji, počkej, my jsme, aha, no to je problém. To je problém, počkej, tak hýusne. Kolik máš ty? 304. Tak se odpoutaj. Pojď takhle semhle. Šup. Boom. Nádhera. A hned bych se jako vrátil, kdyby to šlo, ale to už bych to chtěl asi moc. Tak, nevadí. Každopádně kružitku budu moct teď použít to, co nemohl. Šup. Rozhlídnout se, totiž důležitý, to je klíčovější než útok. Tady přemýšlím, ještě bych zakazil tu krysu, ale to bych musel hodit, no to je nic. Nic. Medvídku náš, vydrž. Ještě šel pomoc, ale nevím jak. No vím jak, ale... Tak jdu sem. No nemůžu vlastně doprčit z práce. Au. Neřád nemůže, protože je v boji. Jaj. To je blbý. No ale může... Může tady jednička. Která teda asi evidentně by měla... Mám pomoc a udělat, až to je prpletné. Já mu nepomůžu zkrátka, no neřád, no co ty neřády. Ďábelský vichr, pak už nedáš toto. Když se odpoutáš, dostaneš ránu, tímhle ho nesundám. To je jasná věc. To pak bude další kolo. To dostanu hroznou ránu, to nejde. To prostě nejde. Tak budu útočit, no. Škoda, že má ten běh neřád, no. Mohli, no jako... Dal slušně, 7 to se jako ještě mu zbylo dost, ale...
Au. To zbytečně zapojil do boje. A to nevadí. Z toho vypadl další mrzák. No teď je poslední kolo, tak mi stačí 3-4 asi, no ale to víš, to bude. To ještě dostane každý minimálně řachu. Tak a to když použiju, tak se to vlastně nepočítá, či? Takže bum bum bum. Přesně, rozhodnout. Kam bych jako mohl jít, aby mě nezautočil, to nemá, já potřebuji medvěda ochránit, a to se mi asi člověče nepovede, to bych jedině musel jít jakoby semhle. Já to dostanu, já nevím, stůj tady radši, no pojď, pojď semhle. Zase asi neoplatí, ani snad 11 je dobrý. Teď přijde rána. Ale to je v pohodě. Teď mám ještě dva rozhlídnutí, první. No. Medvěd tady na někoho může zaútočit. Bum, třeba. Ještě budu hrát druhej. To bude tady mistr Kružítko. Šup, rozhlídnout, ještě mi chybí jedno rozhlídnutí, ne? Přesně. Ale to absolvuju až po ráně od medvěda, ale ten by to měl přežít, protože budu berserk, takže to dopadne za mě. Ne, tohle šetří. Čum, bum. A ještě vydržel nakonec, tak to je úplná pecka. A teď už mi zbývá jenom jednou se rozhlídnout s někým. Tenhle je v boji. Neřád se rozhlíd, tohle... Janíčka se nerozhlídla. Šup, a zdráme. Easy jak sushi. To je teda jako... Máte dostatek morového léku. No, mám jeden. Opravit vše je jasná věc, OK. Během příštího odpočinku budete muset nekecej zaplatit takových peněz, tyjo. Ukořistit, no, že by tam teda něco bylo. Se říct jako nedá. A nepřišel jsem bojovníka, to je důležitý. Aha, no vidíš, vrací se to do poklidného stavu, ale já jsem to tady tím pádem neprozkoumal. Od vašich společníků se okamžitě obrání k oči vašich společníků se okamžitě obrátí k tomuto červi prožranému trámu. Sebemenší pory větru nebo vibrace by ho mohli schodit. Pokud chce vaše družina tuto místnost prozkoumat, bude muset na místě udržet. Patřičně statný společník. No tak, sedík, ne? No kde je tady z nich nejsilnější? Ty bude pán Šilem, kuchař? Šermíř. Už zase? Tak vyčistíme i toto. To je stejný případ zase. OK. Tak, začneme u medvěda. Tohle zkrátím. Tak. Velké finále, poslední dva tahy, tady jsem to zahrál taky zase opět znamenitě, ale je to jako na hraně zase všechno, chybí mi dva. To znamená, já se tady potřebuji odpojit, ale to zemřu. Je tady někdo, kdo by byl schopný ještě se mi rozhlídnout, aniž by... Teď bude hrát tenhle, takže ten sundá neřáda. Neřád už, ale tady toho moc jako nezmůže. Tak Kružítko takhle zdrhne. Rozhlídne se. Tak a zbývá poslední. To vymyslím. To musel zmifikovat hned takhle na první ten. Sakra. A vyřešeno. No ale bylo to, ale nepřišel jsem o nic, no tohle je fakt těžký, já budu muset se do města jak blázínek, no. Já jsem úplně vyfuslit, jo. Ale úplně totálka. Nyní se můžete vrátit k poklidnému průzkumu, prý. OK. To je tohle, prokletá vesnice, zpráva. No tak hluk mám nula, když půjdu semhle. To je morálka vašich... Já už jsem to tady prohledal přece, ne? Je, no musíme se to, no, vyhýlit do města. Prodat ty věci. Musím, no, musím.
Mě teda ještě čeká jako... Zásah z hůry. No dobrá, takže můj postup jaký? 500 peněz to jde, nějaký žolt mám, já jsem teď tady, tady jsme nezjistili nic. Ou, taky ta nová oblast toho DLCčka, podívejte se, jak je obrovská. No. Aha, doplňkový obsah, prozkoumejte vrak lodi. No tak na to bychom se mohli podívat hned příští epizodu. Vrátíme se do města, do toho našeho původního. Tady je to ty brdě psycho úplně. A podíváme se na DLCčko. Jasná věc. A jako tohle bych dočistil, ale no, vyberu odměnu. Uvidíme, uvidíme. Každopádně díky moc, že jste tu opět byli. Já si to takhle hezky uložím. A uvidíme, no musíme se, teď jsme se zase trošku dobili. Ale tak máme nějaký věci. Ta prokletá vesnice je těžká, těžká. No a já už se teď budu těšit na další pokračování. Mějte se krásně, uživejte života. A ahoj.